Televize Barrandov uvádí. Ode dneška máš povinnost jednou denně se smát. A všechny věci, které ti připomínají Štála juniora, uklidíme do sklepa. A za třetí, pokud budeš tajně poslouchat Summervine, přijde nejvyšší trest. Mám se starat o malé děti. Jsou hlučné, vzdorovité a nikdy neudělají, co se jim řekne. Tak to se k tobě hodí. Telefonní číslo, řekl jsem jim, že se ozveš ještě dnes. To neudělám ani za nic. Tvoje rozhodnutí. Penzberg, dětský domov nebo basa. Ten Morales Díaz se mohl doslova přetrhnout. Prosím, madam, prosím, pane, vaše přání je mi rozkazem. Ano, velvyslanec byl vysloveně zdvořilý. Ale nechápu, že chce pro svou ženu apartmásy si koupit. Právě byl doručen. O, děkuji. Prosím. Od velvyslance. San Cortés nestrácejí čas. Nabízí 600 000 euro. Goran Kalkbrenner, nová tvář Bavorska. Reklamní tvář roku. Ještě jsme nevyhráli. Turistická branže, fotbalové svazy se budou snažit, abych hrál v jejich reklamních spotech. Špatná značka. Dá se změnit. Je mi líto. Ale přesto mám radost, že vám smím zcela překvapivě představit jinou, za to novou tvář Bavorska. Pan Grimm, všemi vážený prezident spolku rolníků, na ní totiž navrhl pana Alfonse Zombichlera. Co? V hlavních rolích v českém znění René Slováčková, Petr Měnička, Valerie Zavacká, Pavel Soukup, Daniela Bartáková, Petr Oliva, Jana Stryková, Pavel Rimský, Pavel Vondra, Dagmar Čárová, Pavel Šrom, Kateřina Peřinová, Michal Jagelka, Petr Neskusil a další. Pauline a Leonard. Díl 1848. Vy jste tvář Bavorska? Vždyť on ani nekandidoval. Nemám tušení, co se tam stalo. Celé to tu smrdí až do nebe. Je mi to líto, chlapče, ale pan Grimm má podle stanov právo odmítnout jakéhokoliv kandidáta. A může sobecky stanovit někoho jiného z fleku, V jo? zásadě už jsme byli jednotní. V poslední vteřině změnil názor. Já s tím nemám nic společného. Já se obávám, že ta situace padá na moji hlavu. Možná jsem měla vaše fotografie utajit. Jaké fotky? Ale když chce prezident Svazu rolníků osobně vidět, čím se tu zabývám... Ukazovala jste moje fotografie, no proč pak? No proč asi? Pro Fürstenhof bude zjevně lepší, když tváří krásného Bavorska bude šéf recepce. Taky to zní mnohem lépe než nějaký polochorvatský nosič kufru. Zkoušela jsem mírnit vaše naděje, ale neposlouchal jste. Víte co, vy mi můžete. A vy teprve. Ano, blahopřeji vám. Alfons. Cítíš se dobře? Je to teď chvíle. Jaký jsem byl, miláčku? Ne, jsem z toho zmatený.
Nečekal jsem, že ex-trestanec může skončit u hvězdy. Hvězdy. Bývalé hvězdy. Od té doby, co jsem ztratila hlas, jsem jenom úplně normální ženská. Ty jsi a zůstaneš hvězda. Je pro mě těžké nezasypávat tě komplimenty. A vedle toho budu opravovat ten svůj dron. A poohlédnu se po někom, kdo je bude vyrábět. A zbohatneš. Určitě. Tak jako kalíf z Bagdádu. To zní jako pohádka z 1001 noci. Tahle se stane pravdou. Jako tvoje sny se stanou pravdou. Nesnila jsi snad o muzikálové škole? Vidíš mě jako učitelku? Přinejmenším jako úchvatnou otrokářku. Vůbec tu ženu neznáme. Ale většinu našich hostů neznáme. Ona není normální host, chce se sem nastěhovat. Snad to nebude její jediné sídlo. Když to přeženu, bude u nás madam sídlit 4-5 týdnů v roce. Pověz, proč se vlastně tak vzpíráš? Pro mě je stejně důležité jako pro tebe, abychom hotel zachovali. Nepouštila bych se teď do pochybných obchodů. Prosím, co je pochybného na prodeji hotelového apartmá? Převracíš mi slova v ústech, to snad víš. Kromě toho si ty peníze nemusíme nechat. Proč? Chtěl jsi investovat do hotelu? Nebo je dáme Paulíně Jenčové. Jako odškodnění. No přiznej, to není špatný nápad. Ano, tedy. To by bylo každopádně gesto, které by uvolnilo situaci. Ale co se přesně stalo mezi mým otcem a jejím dědečkem během podpisu té smlouvy, by se tím neobjasnilo. Charlotte. A chceme to vědět. Ty opravdu chceš vědět, jestli tvůj otec zavraždil Ericha von Weiersbrunna? Promiň, zní to tvrdě, ale je to tak. 600 000 euro můžeme tu křivdu zase malinko napravit. A uklidnit naše svědomí. To tvoje. Prosím, Charlotte, řekni ano. Pěkné oblečení. Takovej drek samý, vykopávky. Sakrament. Nadáváte perfektně. Co prosím? Tváří Bavorska budete vy. To je přece hotová věc. Děláte si ze mě srandu, jo? Nejdřív si tu hrajete na horlivého kouče a pak prosvištíte cílovou rovinkou kolem mě a chňap po vítězství a pak ještě pozbuzujete chudáka lůzra ze stupňů vítězů, tedy taková podlost. Takový nesmysl. Jak asi můžu za to, když paní Dietrichová ukáže prezidentovi moje fotky? Ale stejně je to jedno, protože já nic dělat nebudu. Nechci se stát tváří Bavorska a hodit si na krk tisíce nových reprezentačních úkolů. To je vaše věc. Vteřinku, chápu to tedy správně. Chcete odmítnout, ačkoliv jste miláček prezidenta? Možná právě proto. A tím se okamžitě stanete favoritem vy, protože hlasy paní Švajcrové a pana Zálfelda jste měl už předtím. Vy jste fakt kámoš. Ano, to jsem. Chtěl jste se mnou mluvit? A paní Dietrichová, ano. Mám vám dát tohle. Od Grima. Co to je? Malá pozornost za to, že jste byla tak ducha přítomná a vyfotografovala pana Zombichlera a dala mu fotky.
Jak velkoryse. Ačkoliv to vážně nebylo nutné. Neměla bych tu částku na něco věnovat? Co myslíte? Jako starostu vás okamžitě napadnou různé možnosti dobročinnosti v obci. No... Ráda bych udělala něco dobrého. Ano, máš pravdu. Po všem, co prodělala. Chci pro ní něco udělat. Barbaro, nech toho divadla. Myslím to vážně. Je mi líto, co jsem jí udělala. Zbavila se si. Užívej si triumfu, když tě to učiní šťastnou. Proč mi nevěříš? Proč bych měl? Promiňte, proč na mě zíráte? Promiňte, byl jsem někde jinde. U té Barbary von Heidenbergové? Víte, přehrál jsem si před očima ještě jednou tu scénu při soutěži a byl jsem vámi unešen. S jakou elegancí jste zmanipulovala výsledek ve svém zájmu. O čem to mluvíte? Jen se ptám, proč? Čím vás má Zonbichler vést? Teď prosím neuhýbejte. Co měl ten významný pohled znamenat? Nebo to byla soukromá pomsta chudákovi Goranu Kalkbrennerovi? Co vám udělal? Pane Saalfelde, můžeme se shodnout na následujícím? Vy si myslíte, že jste mě prohlédl. Já vím, že prohlédnu vás. A kromě toho si myslím, že mám právo dozvědět se víc o ženě, které jsem údajně podobná. Takže? Paní Jenčová, prosím, pojďte dál. Kávu nebo espresso? Ne, děkuji. Musím do práce. O co jde? Prosím. Ochránila jste Leonarda před obrovskou hloupostí, když jste ho odradila od sebeudání. Chci vám za to poděkovat. Neudělala jsem to pro vás. Rozumím. Chtěla jsem Leonarda uchránit, aby se připravil o budoucnost. Ano, to je to, co... A co bych z toho měla? Chci zjistit, co se stalo s mým dědečkem. Poté, co sfalšovali smlouvu. Nebo už předtím. Já vám dobře rozumím. Ale nechápete, že já... Nikdo z nás, ani vy, ani já, ani Leonard, nemá s těmi událostmi tehdy nic společného. Ale já z důsledky. Udělal jste všechno, skutečně všechno, abyste zatajil pravdu. Což je mi upřímně líto. To je mi na nic. A Leonardovi ostatně také. Při vašem vysokém mínění o mně si teď budete myslet to nejhorší, ale tohle není úplatek. Nýbrž známka mého přání nastolit už mír. 600 000 euro. Já vím, nic vás nemůže odškodnit za to, že se rozpadl váš vztah s Leonardem mojí vinou. Ta křivdu, kterou byl postižen váš dědeček, vaše celá rodina nelze napravit žádnými penězi na světě, ale já teď nemám jinou možnost, jak vám dokázat, jak toho všeho lituji. Prosím, vezměte si ten šek. Jako gesto dobré vůle. To bylo jen krátké shrnutí. Kdybych vypočítával všechny intriky a zločiny, seděli bychom tu ještě zítra. A tuto půvabnou dámu vám připomínám, jak lichotivé. Jenom čistě zevnějškem. Charakterově s ní nemáte určitě žádné podobnosti. Jak uklidňující. Jinak bych si od vás udržoval bezpečnostní odstup 10 metrů, a to minimálně. Proč jste si vlastně tak jistý, že moje duše není stejně černočerná jako duše vaší bývalky? Že by znalost lidí nebo intuice? Tak nevinná, jak vypadám, a možná nejsem. Vy vůbec nevypadáte nevinně. Už máte nějaký ten vroubek, ale víc než jen projet na červenou, toho jistě není. Kdo ví?
Neberte to na lehkou váhu. Barbara má na svědomí víc lidí. S tím byste asi nechtěla držet krok. Nedal se mi na výběr. Máte naprostou pravdu. Díky své netrpělivosti jsem definitivně typ, co rád projíždí na červenou. Vražda není vaše hobby? To se mi vážně ulevilo. Alfredo Morales Díaz. No, kdo to zase je? A proč vystavuje šéfovi šek na 600 000 euro? Byla jsem zaměstnaná tím, abych se divila, než abych se ptala na detaily. Má to něco z vrabce v hrsti nebo holuba na střeše? Opravdu. Starý štál nepožadoval protislužbu? Aby se vzdala nároku? Znáš ho. Myslím, že to je přesně to, co chce. Ty si taky myslíš, že se chce vykoupit? Zdá se, že svoji omluvu myslel vážně. Že chce vyžehlit, co udělal Leonardovi a mně. Leonardovi? Tady jde jen o to, co Štálovi udělali tobě. Vezmi si ty peníze. Je jedno, odkud ček pochází, nebo jak se k tobě dostal. Myslím, že to s tou omluvou myslí opravdu vážně. On s tebou nemá soucit. Má strach, že až to budeš vědět, sebereš mu hotel. A proč bych to měla dělat? Jde mi jen o to, abych znovu obnovila pověst svého dědečka. Když si to vezmu, nikdo mi neuvěří. Blbost. Jedno s druhým vůbec nesouvisí. Tohle je 600 000 euro. Víš, co s tím můžeš všechno udělat? Je to startovní kapitál pro vlastní hotel. Mohli bychom uskutečnit náš sen. Tinu vezmeme sebou. Jen my 3. Proč by tě zajímalo, co si o tobě kdo si myslí? Kdo si možná. Ale Leonard... Snad ještě smím vyslovit jeho jméno. Vem ty prachy. Nemusíš se stydět. Jediní, kdo se musí stydět, jsou Štálovi. A to na věky věků. Paulína přece okamžitě pochopila, že se tím šekem chceš jen očistit. Je mi strašně líto, že se váš vztah rozpadl, to taky víš. Nehraje přece roli, jestli si myslí, že ji chci podplatit nebo vystupovat v lepším světle. Důležité je, že ten šek přijala a vyplatí ho, aby byla tahle historie ze stolu. Charlotte a já už nebudeme muset dál valit problémy. A vy 2 budete zase šťastní? Budete? Ať to skončí jakkoliv, už si od tebe nedám koukat do karet, co se týče mého vztahu. Řekl jsi vztahu? Naděje existuje? Měl bych z toho velkou radost. Našel jsi tak báječnou ženu. Kdyby jí nebylo, seděl bys teď ve vyšetřovací vazbě. Všechno bude dobré, věř mi. Uvidíme. Hildegardo. Řekni mi, Alfonsi, je to pravda, co povídají kolegové? Ty budeš tváří Bavorska? Kdyby bylo podle Grima, tak ano, ale... Tedy no, ale co pak ses účastnil tajně za Goranovými zády? No, Hildegardo, co si o mě myslíš? Samozřejmě, že ne. No, taky si mi nic neříkal. Právě. Ale muselo se tam něco stát, že to s Goranem nedopadlo? Vůbec nic se tam nestalo. Na 99,9% bude tvář on, už jsem jim odřekl a při té příležitosti ještě jednou zdůraznil, že Goran by si titul zasloužil víc než kdokoliv jiný. Bohu díky. Ano.
Představ si, co by se na nás všechno navalilo. Všechny ty čestné úřady a celé to... A teď ses přimluvil za Korana? Jejda. Výborně. Fajn. Co, ti malí uličníci tě přivázali k mučednickému kůlu? Na dlouhé hodiny. Člověk by si myslel, že jsou vychovávaní ke křesťanské lásce k bližnímu, když se tomu tady říká katolický dětský dom. Mám to za dobré znamení. Když mě ty potvůrky připoutají a mučí. Blázníš? Tohle by si nedovolili, kdyby tě neměli rádi. Mně by stačilo, kdyby mě akceptovali jako osobu s autoritou. Vůbec netušíš, jak je tahle práce náročná. Děti, chaos, jeden přes druhého, hluk. Konečně chápeš, co myslím. Sabrino, jsou to děti, jsou stejně chaotické jako ty. Klidně bych se bez toho obešla. Víš ty co? Dneska večer se u tebe zastavím a přinesu ti výživu pro nervy. Ano, potřebuju čokoládu. Tak posílám pusu. Pusu zpátky. Už byla za své zločiny přivázána k mučednickému kůlu. Právě jsem telefonoval s paní Šperberovou, vedoucí domova. Muselo to být působivé představení. Byl to od tebe opravdu správný nápad. Poslat Sabrinu právě tam. Církevní zařízení a spousta dětí. Bude se tam muset chovat jako dospělá. Říkala, že jí to jde moc dobře a zapadne do týmu. Takže krocení vzdorovitých je velký úspěch. Smím. Čeká tě obtížné rozhodnutí. Ty o tom víš? Doufám, že to se Šekem nechápeš špatně. Co bys udělal na mém místě? Není to moje rozhodnutí. Upřímně? Nemám tušení. Celou dobu myslím jen na jedno. Co by bylo, kdyby? Co jsme měli? A co všechno jsme ztratili? Co jsem já promarnil? Nedokážu to. Přestat doufat. Doufat ve druhou šanci u tebe. Vezmi si je nebo ne, to je mi jedno. Pro mě je důležité, že tě miluju. Z celého srdce doufám, že mi odpustíš. Mám dokonce jednu nabídku. Z Keni. To je přece skvělé. Co přesně? Divoká zvířata. Víš přece, že Little Eagle dodává nerozmazané videoobrázky. Je optimální proti pytlákům. Tak to je objednavatel rezervace, nebo? Ne, privátní rezort s luxusními chatkami se vším komfortem. Platí vážně dobře. Dají mi dům, personál, terénní vůz.
To je skvělé. Tak na co čekáš? Bože. Ta podmínka, pravda, nesmíš opustit zemi, že? Řekl jsi jim o svých předchozích trestech, nebo myslíš, že pak odstoupí? Proklepli si mě. No jo, pochopitelně. Chtějí, abych přijel, až skončí podmínečný trest. A co ti brání? Odjel bych strašně daleko. Byl bys přesně na půli cesty mezi Katyou a mnou, bylo by to fér. Vždyť si mi zakázal stýkat se s ní, vážně. A ty ses změnil. Co se tu s tebou děje? Dřív by tě okamžitě zachvátila touha po dobrodružství. No, třeba se mi můj skromný měšťanský život tady líbí. Přihodilo se něco, co je pro mě důležitější než dobrodružství. A co? Nataša. Vyřiď prosím otci, že jsem pochopila, co mi tím šekem chtěl říct. Poděkuj mu. Ale máš pravdu, nehraje roli, jestli si je vezmu nebo ne. Tak jsem to nemyslel. Myslím, že ti odškodnění přísluší. Doufám, že to víš. Jediní, jimž přísluší, jsou moje babička a děda, i když už nežijí. Proto se ho chceš vzdát? To je zvláštní logika. A nemyslím si, že je to v jejich zájmu. Musím zjistit, co se při prodeji Fürstenhofu opravdu stalo. Když si je teď vezmu, připadala bych si, jako bych dědu zradila. A nechala si zavřít ústa. A ještě něco. Cokoliv chceš. Ne, už s tím přestaň. Když zase začneš mluvit o svých pocitech, já to nedokážu. To se podívejme, vy se máte dobře. Na mě zbyl jen oschlý kousek koláče a vřelá slova. Vřelá slova? A není rozdávat je tvoje úloha jako starosty? Dělal jsem, co jsem mohl, ale jubilant mluvil navzdory svému vysokému věku bez přestávky sám. Byl jste na oslavě Lodemanových narozenin? No, když je některé z mých oveček 100. 100? Díky mé dobré péči. Na neštěstí tam byl taky někdo z místního tisku, takže jsem musel zůstat, dokud jubilant nezačal dřímat. On to nemá lehké. Ano, ale za to jste důležitá osobnost. Tady přišlo to kurýrem. Diplomatická pošta. Konzulát San Cortés? Pozvánka. Jeho excelence velvyslanec Alfredo Morales Díaz schotí prosí pana Wernera Saalfelda, aby se zúčastnil audience u zvláštní příležitosti na Fürstenhofu v prostorách apartmá Sisi. Už tála se ubytuje velvyslanec? Jak toho dosáhl? Kdo dostane audienci? Ty. Ano. Dívej se na to takhle. Velvyslanec je pracovně hodně na cestách a jeho temperamentní seniora adekvátně tomu sama. Třeba dostanete příležitost přiblížit jí krásy bavorské přírody. Pokud budeš pracovně zaneprázdněn, rád zaskočím. Také se rád dám. Pozor, nic takového. Temperamentní seniora patří jenom mně. Olé! Vlastní hotel Skoko, to by byla senzace. Přesto bylo správné, že jsem odmítla. Zvládneme to i jinak.
Udělalo mi tak dobře promluvit si s Leonardem. Jak se na mě díval. Skoro to nevydržím. A přesto, ať s tím nikdy nepřestává. Leonard mi ho právě vrátil. S pěkným pozdravem. Asi bylo špatné jí ho nabízet. Má holt svoje principy. Což je sympatické. A nejsme ani o krok dál. Už opravdu nevím, co máme dělat. Já Jenčovou chápu. Taky bych ráda věděla, co se tehdy stalo. Jsi si jistá? Pokud paní Jenčová skutečně rozluští celou pravdu o svém dědečkovi a tvém otci, co bude pak? Když se tvůj skvělý otec vybarví jako vrah. Co myslíš, co mě asi celé poslední dny nedá spát? Co, když musel skutečně zemřít člověk, abychom mohli vlastnit tenhle překrásný dům? Musíme se s tím smířit a hledět, co se na nás řítí. Charlotte, to je jedno, co Jenčová zjistí, nebo taky ne. Máme jeden druhého. A to je to nejdůležitější. Je úžasné, kolik má ten státeček partnerských obcí v Evropě. Může díky svému nerostnému bohatství hodně nabídnout. Obyvatelé rádi investují svůj kapitál v zahraničí. Musí se mi povést vtáhnout nějak náš Bichelheim do hry. Kdyby mi velvyslanec zprostředkoval pár kontaktů na podniky, které zdejším firmám udělí hodně zakázek. Burgerbroj. Jo, Burgerbroj například. Už jen daně, které tím tečou do obecní pokladny, to by bylo požehnání. A zdejší šéfové firem by ti byli zavázáni a byli by ti nakloněni. Malý obolus tady, malý dar tamhle, brzy bys měl pohromadě celý kapitál, aby se znovu získal Fürstenhof. Můj malý bratr truchlý po starých časech, dojemné, že? To už by musel čert na koze jezdit, jestli zítra s velvyslancem nedokážu domluvit první dohody. Na báječné přátelství mezi Bichelheimem a San Cortés. Dostane tuhle jedinečnou šanci a on nechce. Jít profesně na safari, to bych se dostal do pokušení i já. A já jsem zosobněná nuda. Je zamilovaný. Do Nataši Švajcarové. No a sám jste přece říkal, že byste se bez Sabriny nikam nehnul. A to je něco jiného. Sabrina a já. Přinejmenším už jsme spolu nějakou dobu, ale ti dva... Nechápejte mě špatně, já mu štěstí přeju, ale prostě se obávám, že pro paní Švajcarovou je jen po vyražení ze všednosti. Jak jste na to přišel? Možná se jí vážně líbí. Myslíte si, že má naše barová královna zájem o život s kriminálníkem, tedy? O život s bývalým kriminálníkem, tedy alespoň doufám. Proč něco takového říkáte? Váš otec měl příležitost ukrást opravdu drahý obraz a neudělal to. Naopak dokonce tomu zabránil. Ano. Ale přesto něco ho momentálně zase pronásleduje, to cítím. Samozřejmě něco cítíte, protože je zamilovaný a zamilovaní mají jiné vyzařování. Je možné, že problém je spíš u vás, než u vašeho otce. Ano? Možná máte problém s tím, že máte poprvé v životě normálního otce. Celý život jsem na to čekal, abych mu mohl plně důvěřovat. Tak to taky udělejte. Jinak to svrhnete do neštěstí. Co si člověk myslí, stává se realitou. A proto bychom měli přistupovat k životu pozitivně. Mám vašeho otce ráda. Je skutečně dobrý člověk, který měl jen v životě trochu smůlu. Neměl byste na něj být tak přísný,
Nevěřil bys, co se kolem té diplomatické tetky dělá za povyk. Speciální antibakteriální matrace ze studené pěny. K tomu miska na pálení, kadidla. To bychom jí mohli rovnou ubytovat v kapli. Už jenom ta minerálka z léčivého pramene. Řeknu ti, nepoznala by, kdybychom vzali vodu z vodovodu, naplnili ji do karafy a postavili sem. Goran. Jenom to říkám, neudělám to. Ačkoliv je to pro mě těžký. Tak. Vypadá to, že je pro madam vše připravené. Ano. Počkej, až se takový humbuk bude dělat pro mě jako pro hosta. Trval bych na fotbálku, na Whirlpoolu a samozřejmě na dobře stavěné dámě, která mě doprovodí. No, poté, co ti pan Thornbichler vyfoukl titul Tvář Bavorska, to asi zůstane jen snem. No moment. Právě naopak. Každou sekundou čekám na zprávu od poroty, že mě dodatečně zvolí vítězem. Každou sekundu. Je to pro tebe důležité? A moment. Sekundu. Stop. Kalkbrenner. Pane Grimme, prezident svazu rolníků. Ano, co pro vás mohu udělat? Co? Ano. Rozumím. Dobře, ano, rozmyslím si to. Taky. Zdravím. A? To je definitivní konec. Nabízejí mi 1000, abych přemluvil pana Thornbichlera, ať se stane tváří Bavorska. Co mám teď dělat? Paní Jenčová? Dobrý den. Je mi to nesmírně líto, že jsem vás uhodila. V pořádku. Nedá mi pokoj, že můj otec možná usmrtil vašeho dědečka. Je to hrozné. Strašná představa. A právě proto jsem na vás neměla tak zaútočit. Tu facku jsem si zasloužila. Kdybych vám o něm mohla trochu povědět, hodně by to pro mě znamenalo. Měl totiž pár moc báječných vlastností. Prostě, abyste si mohla udělat obrázek, co to bylo za člověka. Pilot drónu v Africe. To je moderní forma starého dobrého bushpilota. Bože, jak romantické, to prostě musíš udělat. Ano, až nebudeš v podmínce, okamžitě tam pojedeš a zapomeneš tam na svoji minulost. To je velkolepé. Myslíš? Ano, slyšela jsem, že schopní Evropané mají tam dole licenci na tisk peněz. Pověz, chceš se mě zbavit? Už mě máš dost? Miláčku, přece nejsme puberťáci. Ano, a právě proto od tebe chci upřímnou odpověď. Uměla by sis představit, že půjdeš se mnou? Nedala si nám žádnou šanci. Byla to pro tebe známost na jednu noc, aby si povzbudila své pošramocené ego divy. Nezlob se. Promiň. Já jsem takový idiot, víš, já se do tebe strašně zamiloval. Taky pro mě znamenáš hodně. Takže když už mě nutíš k upřímnosti, nepatří k mým kompetencím, ale
Já bych to nechala probíhat pomalu. Je fuk, jestli zůstaneš, nebo jen vztah na dálku. Víš, když vlastní dcera pláchne se skoro manželem, tak si opatrný. Díky za otevřenost. Co se to s tebou děje? Vypadáš, jako bys viděl ducha. Přesně tak. Vidíte, navzdory mnoha závažným chybám byl můj otec člověk, pro kterého rodina znamená mnoho. V tomto smyslu vedl také Fürstenhof jako rodinný podnik, který stál vždy na prvním místě, což můj bývalý manžel převzal. Měla jste někdy pocit, že otce něco tíží? Tedy vina. Když měl tak velký smysl pro rodinu. Možná v něm hlodalo, že štěstí jiné rodiny zničil. I kdyby nikdy to nedal znát. Na to byl příliš tvrdý k sobě i k ostatním. Jak už jsem naznačila, nebyla jsem jeho biologická dcera. Nechal mě vyměnit, protože jeho vlastní novorozeně se mu zdálo nedoživé. Neměl taky žádné skrupule strčit sestru do kláštera a její dítě dát pryč, aby zabránil skandálu. Jen proto, že milovala muže, kterého neakceptoval. A kdyby se teď mělo ukázat, že usmrtil a pohřbil vašeho dědečka, přesto musím i já znát pravdu. Všechno je lepší než strach. Ale jak bychom to teď mohli zjistit? Těžko překopeme celé okolí. Promluvme si s doktorem Niederbühlem. Nedávno jsem se ho ptala, jestli nebyl váš dědeček pacientem jeho otce. Mně k tomu tématu nechtěl nic říct, ačkoliv jsme tak spřáteleni. Povinnost dodržovat lékařské tajemství platí zjevně i po smrti. Myslíte, že by pro mě udělal výjimku? Jako příbuznou? Babička nikdy neříkala, že děda měl slabé srdce, ale neřekla toho hodně. Ze zahořklosti. Pokud to tak bylo. Muselo by to být v chorobopise. Ano. A byl by to jasný odkaz na to, že váš dědeček možná opravdu zemřel u notáře na srdeční infarkt. Nejdřív bude mít pan Štál malou uvítací řeč a pak předám její excelenci Alfredo Morales Diazovi tento klíč od apartmá Sissi. Pak ihned odnesete zavazadla. Pokud si bude někdo z doprovodu velvyslance chtít své věci nést sám, což se může stát, tak... pozdravuju, dobrý den. Moment. Pak to všechno bude probíhat následovně. Moment, prosím. No to není pravda. Co se to tu děje? Proč mě neinformujete, že panstvo už dorazilo? Oni tudy prostě jen proběhli, aniž by si vzali jediný klíč. Jak se chtějí dostat do apartmá Sissi bez klíče? Oni ale mají klíč. Oni mají klíč? Pan velvyslanec trval na tom, že ho dostane předem, proto jsem mu posílal rezervní klíč kurýrem. Klidně jste mi to mohl říct. Promiňte. No, přesto bych byl očekával, že mají ve zvyku, aby se nejdřív představili. No. Můj milý bratře, osobně mi ručíš za to, že manželský pár Morales Diaz a já dostaneme dnes večer v restauraci nejlepší stůl. Jak si to zase dokázal? Co? Sehnat si soukromé pozvání na večeři s těmi dvěma. Co jsem slyšel, přijela prozatím jen ona, ne? No ano, prozatím. Ale pozvání si opatřím až u nich dvou, pak budu na nástupní návštěvě. Vím, co se sluší, na rozdíl od nynějšího ředitele. Tu dámu nedokázal ani náležitě přijmout. Poctivý Alfons se nemohl vůbec uklidnit. No,
To asi panu velvyslanci nebude vhod. Takové fopa by se ti nikdy nestalo. Alfons zatím z té dámy zachytil jen velmi letmý pohled. Víš víc? Můžu se těšit na latinskou krásku, nebo na mě čeká stará matrona? To je jedno. Tvůj šarm zapůsobí dokonce i na stoleté. Pořádně ji nikdo neviděl. Ale jak tvrdila jedna z nových pokojských, je prý celkem atraktivní. Kurte. Nilsi, pojď. Pojedeme do Mnichova. Co? Už jsem objednal ubytování. Nataša musí s námi. Pospěš si vyzvednout Sabrinu z dětského domova. Šup, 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 šup. Zbal si věci. Kurte, neudělám nic, dokud mi neřekneš, co se děje, jsi rozrušený. Neuvěříš mi ani slovo. Hola, soy Werner Saalfeld. Hay una invitación por me. Has the ambassador arrived? May I speak with him, please? Způsoby tedy mají neuvěřitelné. Ahoj, Wernere. Barbaro. Kdo by si pomyslel, že se v tomhle životě ještě shledáme? Barbaro. Už je určitě někde na půdě. A hledal ten spis. Už z čiré zvědavosti. A teď tam sedí a čte si v něm. Koko? Barbara je zase tady. Kdo? Von Heidenbergová. Myslel jsem, že stojím Je fajn, před že jste duchem. tu jako doma, ale je to můj byt. Ona je tady, na Fürstenhofu. Cítím se trochu divně. Motá se mi hlava. A mám pocit, že všechno vidím jako přes sklo. Sklo? A mám pocit, že mám nízkou hladinu cukru. Někdy potřebuju banán. Tedy netiká to a ani nepípá jako ta bomba tehdy. Ne každá bomba pípá nebo tiká. České znění v roce